qui t'archivise. Sníst papír, a dostat papír do pusy bez rukou ze stolu. Za čas. Česká spořitelná mi strhla hodně peněz, takže si vezmu její papír. Že jdeme na to. Tak to robí. Takže můj výkon byl minuta a 20 sekund. Papír dobrý. To musíš aspoň zvednout. Nezvednu. Neměl jsi to obráceně. Neměl jsem to obráceně. Jo! To nejde. To je všechno. Fuuu.